Dobrý den, sousede Kubo. Jak jste se dnes měl? Dneska ten den je pod psa. Opravdu je tento den pod psa. Souhlasím s vaším názorem, sousede. Dnes mi opět dali pečeného krocena. Už je příšerně okoukaný. Už mám břicho napuknutý. Co ty si stěžuješ? Je mě zase kosti? No, ale se mnou si ti páničci vůbec nechcou hrát. Pořád jen, že mají buď moc práce, anebo že si se mnou nechtějí vůbec hrát. Víš, že na to dnes nemají náladu. Víš co, mám nápad. Co kdybychom si to vyměnili? Ty půjdeš ke mně a já k tobě. Dobře, aspoň si to tentokrát užiju. V domě mých páníčků očima Kuby. Por favor, señorita Angelica. Dnes podáváme pečené pokrocana de la Fonte. Pěkné chutnání. Jsem přežraný, jdu spát. Sranda. Takhle jsem se už dlouho nebavila. Kluci, večeře, pojďte domů. Bouda, bouda. Co to je, bouda? Doufám, že ne, tohle přede mnou. V tom mám jako spát? Je tady zima, jsou tu blechy. A to jídlo, teď to se nedá jíst. Rozlámaná. Tví páničkové si se mnou úplně parádně hráli. Ale ta bouda, ten smrad, ty blechy, ta zima. A prosím tě, jak můžeš jíst to ohavné jídlo? Za to já jsem se pořádně nažral. Ale ta nuda, co tam děláš ty celé dny? Víš co? Tak půjdeme na jídlo k nám a hrát si s dětmi můžeme k vám. A tak dostaneme to, co nám celé ty roky scházelo. Dobrý nápad, myslím, že jo. Skákal pes přes poves, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, péru na klobouku. Pejsku náš, co děláš, že jsi tak vesel stále, řekl bych vám, nevím... Arr!